Cinema Girls. Cinema Girls. Se vrátit o nějaký ten rok zpátky, teď zase malým klukem, který si rád hraje a který je s tebou. Milí posluchači, vítáme vás u dalšího dílu našeho podcastu Cinema Girls a je tady se mnou také Jana, kterou také vítám. Dobrý večer. A dobrou noc. Ano, děkujeme, odejděte. Já se omlouvám, ale máme před sebou Štědrý den. Tuto epizodu dáváme na YouTube na 24. prosince a je to proto, že se budeme dneska věnovat jednomu opravdu kultovnímu českému filmu a to je film. To je film Pelíšky a teď vám zahrajeme speciální melody vánoční. Já doufám, že to u vás doma nevypadá jako ve většině domácností, včetně filmové rodiny v Pelíškách. To znamená hysterie, nervózita, hádky, všechno spálené, stromek padá, dárky zmizely a jestli chcete uniknout takovému stresu, tak si sedněte, nalejte si něco klidně tvrdšího, mléčňák nebo likér mléční teda, nebo vaječný likér. Co je mléčný no, likér? To jsem se spletla, no. Nebo vy tady máte nějaký mléčný likér, to je přímo od kravičky teda. Vaječný samozřejmě. A sedněte si a puste si náš díl, protože Pelíšky má vlastně asi každý rád, nebo pletu se? No, já jsem ho neměla dřív ráda, ten film. Vidíš, ale přesto, ale každý rok to do tebe lobotomicky rvali a dneska už z pesních nedokážeš být. A já jsem si ho schválně ještě jako pustila dopředu, abych si připomněla některé ty největší hlášky a pochopila jsem, že to je opravdové zlato v naší kinematografii minimálně 90. let, protože ten film šel do kina v roce 1999, vidělo ho tehdy milion diváků a bylo to dáno jednak tím, že ten film natočil, režíroval Jan Hřebejk, kameru mu dělal Jan Malíř a je to podle scénáře Petra Jarchovského, ale podle hlavně super knihy Hovno hoří od Petra Šabacha. Takže to už tehdy bylo strašně dobře přijímáno. Jak jsi to tehdy vnímala? To už je vlastně kolik let? 25 let? Představ si, že příští rok mají Pelíšky 25 let. Oni opravdu teda do kin byly uvedené v roce 1999. Natáčeli se rok dříve. Ten film ze začátku se spíš tvářil, že to bude dokonce jenom film určený pro televizi. Důvod byl také ten, že režisér Hřebejk neměl ani takový vysoký rozpočet. On sice už tedy uvedl předtím snímek Šakalí léta, kde teda si myslím, že se docela tím jako proslavil a už upozornil na sebe. Nicméně ty Pelíšky vznikaly tak, jak vznikaly a vlastně je to trošku osud a i možná nechci říkat úplně náhoda, to, že tam skoro každá replika těch jednotlivých herců je dneska úplně top a všichni si to pamatujeme. Je to za mě podobné jako třeba s Čerty nejsou žerty. To by svat přirovnala k Čertům. Ne, ty hlášky z toho, jo, spadlo ti to máchale. Prostě ty hlášky, které jsou z Pelíšků, stačí jenom naznačit a hnedka víš. A komu tím prospěješ, Ivano? Přesně tak. A nebo ty nemáš žádné zaměstnání, to je věta, kterou já říkám Ivaně poměrně často. A když jsme tady u toho, pojďme si teda něco pustit. Myslíte, že nemáte žádné zaměstnání nebo co? Mě dlouho rozčilovat nebudeš, ty smrade. To bude dnes k obědu. Než ví, jak pavián, by si to přečíst. To máme zase rajskou. Co vidíš? Kuře. Tak vidíš. Nečum na mě, za město, pro boha. Kouzelný slůvko. Prosím? Kouzelný slůvko. Ty a tě zapiju, ty. Ty vole, no nebázi. Dávám bolševikovi rok. Maximálně dva. To jsou úplné perly a víš, to je na tom to nejkrásnější, že tenhle ten film, tím jak jsi zmiňovala, že měl malý rozpočet a on skutečně stál pouhých 20 milionů korun, vydělal 63 milionů. Ale na tom filmu je nejsympatičtější to,
že většina těch hlášek, které ty si uváděla, vznikla pouhou čistou improvizací herců. Bylo to způsobeno zejména tím, že ve filmu se objevují tři takový, řekla bych, exoti. Zejména tedy Jaroslav Dušek. Ikony ale, už dneska. Ikony. Ano, exoto ikoni. Tedy samozřejmě hlavně Bolek Polívka s Miroslavem Donutilem, kteří se znají, že jo, mají spolu společnou historii působení v divadle Na provázku v Brně a oni si spoustu těch věcí tam dodali. A jak třeba Ivana zmiňovala u Christophera Nolana, že on točil všechno 50krát až 100krát, tak naopak Hřebejk tím, že měli i málo filmové suroviny, točili to na 16 a měli málo peněz, tak oni se snažili každou scénu natočit takzvaně na první dobrou. Čili je tam hodně scén, které jsou takto natočeny a kdy i ty postavy vůbec netuší, že někdo něco udělá, a nebo řekne. Třeba křice má milovaná. Magda. Ty máš ségru. To přijde zítra. Babi, má vážnou známost. Zaplať pán, že už si našla mužskýho. Pozor. Profesora biologie. Profesor biologie? Profesora biologie. Maminko, ty mám jenom hořč. Vážně. No, já se úplně umím. Podívej se, no. Já! Probáno, zubej mi to! Ne, to uvidí, že já to sundám. Tak, já! Ty se si vůbec nezměnil, ty mě vždycky dostaneš. To bylo posouváno. Typický příklad za všechny. Bolek Polívka dá prskavku Simoně Stašové do toho jejího super drdolu, takové té homole, což jsou mimochodem její vlasy. Má obří natupírovaný drdol, tak to samozřejmě Simona nevěděla. No a všechny ty hlášky, kdy oni tam něco říkají, jako ne všechny, ale většina z nich jsou prostě improvizované. A typicky je to teda u Jaroslava Duška, který přichází za Evou Holubovou s nabídkou kvalitního sexu. Tak to je prostě jeho hláška. A Eva Holubová na to vzpomínala s tím, že když to řekl poprvé, tak tam zrovna asi nepoužili ten první záběr, tak se začala prostě strašně smát. Ale chudinka byla nervózní. Byla velmi nervózní, protože ona se strašně bála, co jí Jaroslav Dušek na place, ale kdykoliv provede. Protože on je opravdu skvělý improvizátor a tady dostal velký prostor. A právě tady ta sexuální scéna, kdy teda je Eva Holubová celá taková dost otrávená z toho večera a přijde ten slizký pan učitel v podání Jaroslava Duška s návrhem teda kvalitního sexu, tak ona se opravdu bála, co bude následovat a pojistila se, vzala si několik kalhotek i nějaké takové ty upínací bombardáky, protože ona se opravdu bála, že ten Dušek jí tam slíkne. Nehledě na to, že on zvažoval, že se tam slíkne. On tak byl zklamán. Byl jenom do trenýrek. Že Eva Holubová na to vzpomínala, někde jadrně to popisovala tu historku v nějakém pořadu, že přišli za ním s Hřebejkem oba, jo? Prostě jako předvoj. A řekli, no tak jdeme točit tu erotickou scénu a ona z toho byla samozřejmě špatná, protože že jo, slušná, plachá žena. A ona říká, a co, jako, jak to bude probíhat ta erotická scéna? A teďka tyhle ty dva mlsný kocouři řekli, no to uvidíme, záleží, kam nás pustíš, Evo. A ona, no já nevím, že jo. A Hřebejk nebo možná i ten Dušek řekl, no tak aspoň na krajíček. A ona úplně, no to ne, že jo, to já vůbec, jako. A on jí uklidnil slovy, neboj, Evi, já budu mít kondom. A já jsem si tu scénu, i když samozřejmě ten film bude dneska, jo, bude dneska na Štědrý den, ale já jsem si to musela prostě pustit, abych viděla tu scénu. Evi, já jsem přišel s nabídkou kvalitního sexu. Štípání bambusu. Poloha mléka a vody. A dlouhý hodiny domácí přípravy jsou k ničemu. Kvůli jakým vaším. Dobrou noc. Sašo, pojď. Nemusíš se přemáhat. Já se nepřemáhám, pojď. Jenom tě prosím, tiše, rychle. Evi. Hlavně rychle. Evi, jsi si jistá, že to chceš? Ano, jsem si jistá. Evi, když... Jau. Promiň. Nic se nestalo. Ty mě takhle učiníš? Skvěle šťastný, víš? To je dobře, Sašo. Já budu potichu, nebo jsi? Potichu, potichu. Evi. Potichu a rychle. Pššt.
A to, co tam vidíte, jak ta Eva Holubová je taková nervózní z toho, že má s ním mít sex, tak to je autentické. Ona z toho byla fakt špatná. Prý měla i nějaké, kromě těch dvou kalhotek, měla i nějaké stahovací punčochy, aby se fakt ten dušek nedostal. A i scéna s těžítkem, kdy on jí tam dává to těžítko a prostě jí balí na těžítko, je výmysl Jaroslava Duška. On je prostě v tomhletom úplně geniální. A Eva Holubová řekla, víte, proč on to dělá? Tu improvizaci. Protože on není schopen si zapamatovat text. No, to by tak na něj sedělo. To je dokonalý. A on tam, ten Jaroslav Dušek, má i nějakou jako scénu s těma vlasama, viď? No to je právě, když přijde k Evě Holubové, teda na oběd vánoční, tak se mu chce strašně na záchod. A problém je ten, že malý Péťa, ve skutečnosti teda spisovatel Petr Šabach, jenom jestli jste to nevěděli. Tak jo. A mnohoří, furt se ptá. Ano, ano, ano. No a samozřejmě Dušek se nemůže dostat na toaletu, protože Péťa sedí a prohlíží si brontosaury, tak mu nezbývá nic jiného než koupelna s Karmou. A všichni si vybavujeme dřívější Karmu, ta fungovala tak, že nahoře byl plamínek otevřený. Když jste byli u toho umyvadla a nedej bože jste se čelem chtěli opřít, což tam ten Dušek předvádí, tak vám mohli začít hořet vlasy. Ale protože ta scéna nešla hnedka na první dobrou natočit, tak to Duškovi asi 6x schořilo ten předek. A dobře víme, že Jaroslav Dušek toho vepředu určitě vlásků tolik nemá. V té době neměl o nic víc, takže oni mu pak museli na tuhle scénu dát příčesek. Podívejme se na to společně dneska, protože tohle já třeba nevím. Když jsi zmínila ten plamen a tu Karmu, tak mě napadá jiná scéna a to je... Že pak víte, co dělá voják záchop se potřebuje zářát. Cože? No, víte někdo? Víte někdo? Brašle to neuděláš. Maršál Malinovský. Brašle! Mimochodem také improvizace obou pánů z divadla Na provázku. Ale to mi teda řekni, to muselo být. Oni to samozřejmě zkoušeli nebo natáčeli za přítomnosti pyrotechniku. Ale no. To jsem nikdy nepochopila. On si to fakt zapálí? Ne, tam je to vidět a musíte si to, milí posluchači, stopnout. My vám to ukážeme v nějakém krátkém videu. Je to tak, že oni vymýšleli, jak to udělat, aby on se napil toho panáku, že jo, který má v sobě ten plamen a udělal ten hořák z té pusy. Jenomže zjistili, že kdyby to udělali tak, jak by chtěli, tak by pravděpodobně asi Miroslav Donutil uhořel. Takže to udělali tak, že hned za ním stál asistent režie, který měl v ruce nějaký plamen a lak na vlasy a prostě to v tu chvíli, kdy on jako pustí tu pusu, tak on to zapálil a ten plamen jde z něj. A když si to stopnete, protože to je na Netflixu a na Voju a všude možně ten film je, tak vy uvidíte, že opravdu ten plamen nejde z jeho pusy, byť ale samozřejmě jsou různí ti železní muži, nebo jak se jim říkají, ty polikači ohňu, kteří to umí, jo? Že oni se napíjí. Ano, ano, studený oni plamen to, vlastně. Ano, oni to vlastně umí, oni se napíjí a fakt ten plamen jde. A je tam vidět, když to stopnete ve správný okamžik, tak je vidět, že vzadu je vidět taková jako část toho plamenometu. Nevšimnete si toho, je to úplně dokonalé. A maršál Malinovský je teda... Oni nevěděli, Hřebejk nevěděl, co on tam řekne. On řekl, napij se panáku a on řekl maršál Malinovský. A já si myslím, že to je hlavní důvod, proč my ten film milujeme. Intuitivně cítíte, že ti herci si tam říkají, co chtějí, většina z nich, že jo. A i to Hřebejk chtěl, aby oni přidali tu svoji zkušenost, ten svůj humor. Vy tam cítíte tu uvolněnost, protože oni opravdu si pochvalují všichni, že se to natáčelo v hrozně dobré atmosféře. Tak režisér Hřebejk právě trval na obsazení Miroslava Donutila, tak Bolka Polívky a měl velké štěstí, že mohli i ty další herci, jako byl třeba Jaroslav Dušek, Eva Holubová, ale i třeba Stella Zázvorková, která si myslím, že tam má taky docela pár vtipných replik, například...
skláři nebudou mít co žrát. Babičko. Ještě bych opomněla Jiřího Kodeta, který vlastně jako jediný byl oceněn za tento snímek, dostal cenu za vedlejší herecký výkon. Vilmo, Vilmo, jak jsi vařila tento knedlík? V brousku v páře. A tak a teď mluv. No, kdy lze připravovat též v páře, viď, mami? Ano. Když nevíš, jak se v takovýto den a před hosty chovat k vlastnímu otci, tak mi táhni z očí. Mohu dožvíkat poslední nok? Poslední knedlík nech knedlíkem a táhni. Možná jsem vařila knedlík a vyšel mi nok, já nevím. No, tak to je typický alibismus, odporný alibismus. Ty, která si učila vařit v Alkrónu, nevíš, co mi cpeš pod čumák. Vy to možná nevíte, ale já bych nikdy nepozřel něco tak odporného, jako je nok. Jak se to vůbec vyjadřuješ o maminčině kuchyni? Ty nevíš, že to je typický, suchý, vídeňský bramborový knedlik? Nok. Knedlik! Jiří Kodet neměl hrát v Pelíškách původně, protože Hřebejk se ho trošku obával. Důvod je ten, že Jiří Kodet v Pelíškách vlastně hraje trochu sám sebe, protože on byl takový despota i ve skutečnosti. A Hřebejk se trochu obával, že s ním to bude těžké, to natáčení na place. Naštěstí to dopadlo tak, že se spolu domluvili a měl to trošku pan Kodet stížené tím, že měl v puse nové zuby a trošku ho to stěžovalo v tom, že se mu špatně mluvilo. Já mám pocit, že jsem trošku zaznamenala v té roli, jsem to chtěla říct, že tam občas mu to jakoby nejde přes ty ústa nebo možná přes ty nové zuby. Já jsem si i říkala, když jsem ho viděla tehdy, tak jsem si říkala, je to Kodet, ale vypadá nějak jinak. A pak jsem si říkala, že on má jako nový zuby. A ono to tam je trošku znát, pak se s tím zžil, ale myslím si, že Hřebejk nechtěl oslovit Kodeta, že oni spolu předtím něco točili. A nebyly to Šakalí léta, že jo? Byl to nějaký možná televizní projekt a nepohodli se. A možná, když jsme u těch... Ale nevím, jaký projekt to byl. A možná už jsme u těch despotáků, tak režisér Jiří Krejčík, který ve filmu také hraje, tak to je taky velmi známý, nebo byl velmi známý, nepříjemný, nevrlý režisérská postava. Takže tam to bylo zajímavé, že on tam hraje takového vyklidněného, docela příjemného pána a vedle toho Kodeta, to tam docela jako pěkně jak k sobě sedělo. A Jiří Krejčík snad byl i první volbou pro Jana Hřebejka do role právě toho otce a zároveň s Jiřím Krejčíkem, protože si ho samozřejmě velmi vážil, je to režisér třeba filmu Vyšší princip, tak s ním konzultoval celý ten scénář a Jiří Krejčík řekl, hele, já bych to skončil tou okupací 1968 a vůbec bych nešel dál do 70. let, protože původně to tak mělo být. Dokonce původně, jak ty jsi zmiňovala Šakalí léta, tak to mělo být vlastně pokračování Šakalích let, ale z pohledu těch dospívajících, tedy adolescentů v 60. letech, ale nakonec, a to díky bohu, se ten fokus přesunul na ty dospělé, což je samozřejmě skvělé. Takže Jiří Krejčík takový mentor a dobře tedy tomu tak, že hraje takového vyklidněného pana profesora, byť on samozřejmě v reálu to muselo být strašně těžké s Jiřím Krejčíkem natáčet. Když jsi u scénáře, tak bych ještě doplnila, že on se přepisoval asi 8krát, že tam původně neměl být zahrnut ani ten srpen 68 a obsazení teda Československa. Nicméně nakonec to v tom snímku nebo to v tom filmu je. Co? Je vůj ten polis, co? Kluci, vy pitomci, puste si rádio! Ale co bylo nepříjemné pro natáčení toho filmu, že hnedka druhý den se ztratil scénář filmu. Takže to fakt ne. Naštěstí se opravdu našel, ale možná by to vlastně jako doplnilo tu informaci, kterou už tady Jana zmiňovala, že ty hlášky byly vlastně z velké části improvizace. A ještě jsem chtěla říct, že nejznámější hláška je samozřejmě, jsou dvě moje nejoblíbenější scény.
Jedna je, když Eva Holubová v roli učitelky na základní školy říká před tabulí, že se jim tam rozmohl takový nešvar a že děti začaly používat slovíčko prcat. No a Eva Holubová, jak už jsme naznačovali, měla problémy se sexuálními scénami a měla problém i s tím vyslovit slovo prcat. Čili opět její mentor Jaroslav Dušek jí jako se snažil naučit. Hele, budeš říkat mrcat, mrcat, mrcat a pak budeš říkat prdat, prdat, prdat a spojíš to. Ale nakonec to vyšlo úplně geniálně, že nejenom, že ona to řekla, ale ona to i napsala na tu tabuli, čili tam vznikl double joke, kdy tam vejde ten kodet, že jo? A ona tam ukazuje na slovíčko prcat. Takže vlastně jako je to zdvojnásobeno ten vtip. On jí vlastně Hřebejk právě doporučil, nebo možná Geniál. Dušek, ať si to napíše, že možná to pro ní bude jako více to jako... To byla rada Honzy Hřebejka, ano, ano. Ale Dušek řekl mrcat, mrcat, mrcat. No. No a když seš u těch hlášek, tak samozřejmě všichni si vybavíme hlášku proletáři všech zemí, vylište si prdel. Tak tato hláška právě by měla jít z úst režiséra zmiňovaného Jiřího Krejčíka, ale prý to úplně tak jako není originálně od něj, ale měl to vymyslet herec a malíř Josef Hlinomas. Nicméně tato hláška v podání Jiřího Kodeta se také už dostala do všech možných análů, protože jak už to tak bývá, Češi jsou velmi nápaditý a právě z těchto hlášek, třeba co Jana zmiňovala, prca, tak to se třeba objevilo v covidu, jestli si vybavuješ. Všude. Chodili takový ty různý, ano. Že jo? Jako memes, říká se tomu memes, používají dost často Evu Holubovou, která stojí před nějakou tabulí, že jo, a má tam nějakou tu hlášku. Ale samozřejmě, pojďme si říct, co je nejlepší hláška. A to je, za mě teda, Jiří Kodet, poté, co mu zemře manželka, Emma Vašáriová. A tu měla hrát Iva Janžurová, když jsme u ano. toho. No to máš pravdu, takže zpět. Nejdřív ke kauze Ivě Janžurové. Prosím vás, kdyby Iva Janžurová nebyla... Nebyla. Píp, tak by tam hrála Iva Janžurová, což by byla velká škoda, protože Emília Vašáriová je asi tak jako stokrát lepší herečka. Sorry, ať se na mě nikdo nezlobí. Ale Iva Janžurová byla oslovená Janem Hřebejkem, aby tam hrála roli maminky Jindřišky a ona to odmítla s tím, že nechce, aby její postava zemřela, protože Emília Vašáriová bohužel tam zemře. Ty teda spoileruješ. Spoil alert. No, takže Iva Janžurová byla odjebána od těla a už si nikdy u Jana Hřebejka neškrtla. Protože Jan Hřebejk je znám tím, že on se obklopuje lidmi, svými spolupracovníky, nejenom tedy filmaři, ale i herci, s kterými se mu dobře dělá, viz Anna Geislerová a podobně. A Iva Janžurová tím, že odmítla, tak to byl takový precedens, že prostě řekl, dobrý, už si u mě neškrtneš. A fakt, jako ta Iva Janžurová se k tomu i jednou docela jako vyjádřila. Je s ní rozhovor, kdy říká, no, on už mi pak nikdy žádnou roli nenabídl, to je jeho ego. Ale hold měla smůlu. Takže Emília Vašáriová, ta hrála tuhletu skvělou roli a navíc Emília Vašáriová řekla, že v tom strašně chce hrát. A i kdyby na to nebyly peníze, protože jak si sama říkala, nebyly na to peníze, točilo se to na 16mm film, tak já v tom budu hrát klidně i zadarmo. A to je za mě teda totální klobouk dolů. Nejenom, že ona je úplně úžasná v té roli a hrála pak samozřejmě v jiných Hřebejkovinách, ale ona to chtěla zahrát i zadarmo, no. No, takže Emília Vašáriová v tom filmu zemře. No a co se stane? Jiří Kodet jde na třídní zkoušky. Ano, ano, ano. A, potká... a co se tam stane, no? No a potká tam koho jiného než Jaroslava Duška, že? Přesně. A je tam samozřejmě ta slavná scéna, kterou si teď pustíme. Kterou si teď pustíme. A bohužel tato scéna se neobešla taky bez modřin, protože Jiří Kodet docela tou hulí se rozmáhl, takže z toho měl teda Jaroslav Dušek taky slušnou modřinu. Oni točili na první dobrou, takže Jaroslav Dušek vůbec netušil, že dostane holí. To řekl Hřebejk jenom Kodetovi, hele, praští ho tou holí. Takže tam je opravdu, jestli vidíte reakci Jaroslava Duška, tak ta je naprosto autentická a on ho fakt praštil tou holí. A on měl pak modřiny.
tenhle ten člověk. Ježíš, ne. Takže možná vy ho teďka nemáte rádi, protože on zesměšňuje rakovinu, ale vemte si, co si užil během Pelíšků, jako. Ale jak se ta hláška zrodila? Ty jsi říkala, že to bylo teda z nějakého zájezdu, že jo? Divadelního teda to bylo? Opět duo Donutil Polívka přispěli svojí historkou ze zájezdu do Estonska, kde oni měli nějakého delegáta, který s nimi chodil, a on se zeptal v Estonsku, nevím jestli v Tallinu, nějakého Estonce rusky na něco, jako na cestu nebo tak nějak, a on právě, ne že by je asi praštil holí, ale strašně se naštval, protože Estonci mají estonštinu, což je ugrofinský jazyk, a fakt jako byli alergický za komára, aby na ně někdo mluvil rusky. Takže takhle krásně to propojili a ta původně scéna z té školy, což je mimochodem fakulta FTVS na Evropské, určitě znáte, takový ten klasický barák z 50. let, tak tam mělo být, hledáš někoho soudruhu a kodec řekne, ne, děkuji, jo, nebo něco, ale prostě na poslední chvíli se to změnilo. Mě teďko napadlo vlastně, když jsi zmiňovala tu lokaci, třeba té školy, tak jsme možná ještě právě neřekli, kde se to natáčelo, protože my všichni víme, že Hřebejk a samozřejmě tedy spisovatel Šabach jsou z Hanspalky, ale tento film se natáčel někde jinde. Dům rodiny Šepkových a Krauzových se nachází v ulici Schodová a je to hned vedle ulice Před Cibulkami, což je tedy vlastně, to jsou Košíře, nevím, jestli to tam znáte. To je vlastně tvůj rajon trošičku. No, já to tam znám velmi. A například ten Domov mládeže, kde se nachází ten mladý pohledný ten brousek, herec, no. Brousek, prostě ten mladší. Monkey business. Prostě monkey business, přesně tak. Tak ten bydlel v domově mládeže, který je u, to jsou malvazinky zase, ale pořád je to prostě, pořád to jsou ty Košíře, jo. A dneska tam je nějaká plastická chirurgie, ale byl to nějaký rehabilitační, ano, něco. Estetická chirurgie Perfect Clinic. A já jsem právě chtěla ještě zmínit, že Hřebejkovi se nejenom podařilo tam dát ty veliké herecké hvězdy, ale také ty mladé herce, které nikdo neznal. Nicméně si myslím, že on s nima dokázal Hřebejk velmi dobře pracovat, protože oni tam mají opravdu velké party a jako myslím, že tu dobu vlastně jako skvěle vystihují. A třeba ten Brousek mladší, to bylo úplně pro mě, na něj se tak hezky koukalo. Mně se taky líbil, no. Ale! Tak mládež nám tu dělá něco pro své zdraví. No, tak předložte své kuřácké legitimace, děti. Je jaro. Mládí nám tu randí, co? Místo učení. Někdo spoléhá na rodiče, co? Ale hormony pracují. A všechno se to páruje v přírodě. Ale tady nám, jak se zdá, někdo přebývá. Co, Šepku? No ať počítám, jak počítám. Jedna, dvě. Víš co, Sašo, jdi do prdele. Prosím? Jdi do prdele. Takže postava Eliana, kterou hraje Ondřej Brousek, byl spolužák režiséra Hřebejka z gymnázia. Jak můžeš bejt tak krutá, co pak nemáš kouska citu v těle? Tu kytáru jsem koupil kvůli tobě a dal jsem za ní celý tátův plán. Ta dávno ještě byla ve výrobě a já už věděl, co ti budu hrát. To ještě rostla v javorovém lese. Vraťme se zpátky k těm dětským postavám nebo vůbec těm reálným předobrazům, protože spisovatel Šabach samozřejmě tím, že byl spolužák Hřebejka, tak oni tam vlastně dali tu svoji minulost, ty svoje reálné postavy z minulosti. Je to tak, že jo? Přesně tak. Tak například postava Šepka, kterou hraje Miroslav Donutil, tak to je postava otce, autora knižní předlohy Petra Šabacha. A naopak postava, kterou hraje Jiří Kodet, tak to je zase napsáno podle dědečka scenáristy Petra Jarchovského.
vidí, že si každý si tam přidal to svoje. Zajímavé je, že dneska už nás nenapadne, že by se ten film mohl jmenovat jinak, byť teda já jsem nikdy nechápala vlastně, proč se to jmenuje Pelíšky. A zřejmě ani štáb to nechápal a jediný, komu se tento název líbil, byl Jiří Kodet. A možná, aby jsme neopomněli, ten film je skvělý také po hudební stránce. Ta hudba, která je tam poskládaná, včetně toho Karla Gotta, na který tam prostě trsají ty děti. Ale já jsem byla tak strašně ráda, že jsem tam slyšela od kapely Blue FX Sluneční hrob a doteďka je to pro mě srdcovka. A jak ten film končí, to je za mě úplně teď, co ho mám mrazení, když si na to vzpomenu, protože je to strašně smutný a já musím říct, že mi tam ukápla sníčka. Mě trošku vadí ta písnička od toho Karla Gotta. Zesti na mě tupě zíra po trezoru, temná díra, poznám tedy bez nesnází, že tam nepochybně něco schází. Vesti byl totiž po dědovi, velký trezor ocelový, mám tedy ztrátu zdánlivě minimální. Já si myslím, že by se ti možná víc líbilo Mám styl Čenda, ale to až příště. No, ještě si tam všimli Hnědopichové, že když tam právě je scéna, kultovní scéna, víš co, Sašo, jdi do prdele, tak tam projede Škoda Favorit, jo, z 80. let. Jsou tam chybky, no, to jsou takový ty, přesně, no, ty, to si můžete ale najít někde na internetu. No, jinak představitelka Jindřišky, tak ta stále hraje, byť teda měla nějakou pauzu, ale teďka ji už můžete vidět i v jiném filmu, třeba od Hřebejka, jako je Nevinnost, myslím, s Anjou Geislerovou a hraje i v různých seriálech. Bohužel představitel Michal Beran se jmenoval, tak ten už pak vlastně nikde nehrál, no, takže škoda. Ale Ondřej Brousek, ten se chytl a on působí nejenom v kapele Monkey Business, ale on je výborný herec. Já jsem s ním viděla pár představení, jo, například inscenaci Divadla na Vinohradech, kterou už bohužel nedávají Amadeus, a ten se prostě našel. A nebyl náhodou manželem Adély Gondíkové? Byl, a když jsme u těch drbů, tak nakonec si vzal dceru našeho jediného kosmonauta Remka. Ano, fakt jo, no tak vidíš, no. Takže tolik v kostce můžeme říct k tomuto filmu, jenom ještě zdůrazním, že ty lokace, o kterých mluvila Ivana, jsou v Košířích mezi zastávkami Kabalírka a Kotlářka. Když půjdete takhle do kopce, tak tam ty krásné ulice jsou, pak se dostanete i na Cibulku, anebo teda v okolí Malvazinek. No a je to film, který je opravdu zlatým fondem naší kinematografie, na ČSFD zaujal krásné 10. místo. Samozřejmě má před sebou takové ty filmy typu Pulp Fiction a Kmotr, ale stejně si myslím, že teda je to klobouk dolů. Na to, že to měl být televizní film, laciný film, podceňovaný film, naprosto dokonalý film, úžasný humor. Ještě poslední věc, jak oni tam zadržují ten dech. Jako jo. Oni se tam, nebo se hádají o toho medvěda. O toho medvěda, který ale prý opravdu může mít 4 metry. Ano. To je právě hezký, jak oni se tam furt, samozřejmě drsná je scéna, jak se hádají, kolik vydrží v té vaně s tím kaprem, že jo. To je krásně natočené, jak je tam ten kapr. Vy. A ještě drsná scéna je, když se chce Michal, že jo, což je ten mladý hoch, tak se chce udusit plynem. Tak, myslíš v naší elektrické troubě? Ale ještě vtipné bylo, že když prostě oni takhle hláškovali, tak dost často to nemohli natočit třeba na první dobrou, protože se všichni začali hned smát, že jo. No, já se nedivím prostě. A jak, opravdu ta scéna u vánočního stromku, jak Michal rozbaluje dárek. Ježiš, to je skvělý, a představuje to je si, jak co mu dostane, tam ten Elvis podání Miroslava Donutila dal ty skvělý koně, ty krásný prostě americký boty. A hovno. A ve skutečnosti tam má ty hnusný zelený kozačky z té tehdejší doby. A ještě vlastně, jak tam ten Donutil, Miroslav Donutil krásně napodobuje toho Elvise, jak on zpívá tím elvisovským hlasem. A to je prostě skvělé. Je to dáno i tím, že Bolek a Lolek, Bolek a Donutil spolu hráli v baladě pro Bandetu, Kurva hoši guten tag, dědictví. No tak to je úplnej to. Takže oni jsou dokonale sehraní, no. Je to radost.
Čili podívejte se na to, my se na to taky dneska podíváme, viď? To je taková u nás každý už, rok. Už klasika, už jsou rozbalené ty dárky, už ten Ježíšek odplul někam na ten severní pól, nebo kde to vlastně... Ne, on si... se dívá, ne, on se dívá na ten film. To je Santa Claus, Ježíšek na, Santa, na jižní pól. No mohl... Já jsem Ježíšek... pochopila, že Ježíšek podle filmu Anděl Páně je na nebesích. Na nebesích, přesně s Jidášem. A už sedíte, už žádný dárky nebudou, kapra jste přežili, kost se nezasekla a teď už se jenom přežíráte. No a začíná ta lobotomie vánočními pohádky a filmy a kdybyste nevěděli, na co koukat, tak se rychle podívejte na naše vánoční tipy, které najdete na Spotify nebo na YouTube a můžete samozřejmě nám dát také odběr, pokud se vám to líbilo a budeme se moc těšit na další skladanou. A ještě jsem chtěla zmínit, když tady Ivana dělá takhle hezké promo, že jsme zavedli rubriku kultovních scén z různých žánrů. Začínáme horory, ale nebojte, přidáme i ikonické scény z různých filmů, o kterých tady mluvíme. Máme tady už nějaké přírůstky typu Noční můra z Elm Street, takže se na ně také můžete podívat. Moc děkujeme za poslech, mějte se moc krásně, krásné svátky. Naschledanou. Naslyšenou.